ta kvalita života pacientek po operacích pro zhoubné nádory endometria je samozřejmě odlišná podle toho, zda bylo nebo nebylo dodatečně nutné provést ozáření. Velmi lapidárně se dá říct, že u těch pacientek, u kterých bylo nutno ozářit, je ta kvalita života o něco komplikovaná. Důsledky nebo následky toho ozáření, ať už ve formě zúžení nebo úplného uzavření pochvy. Takže velmi častým stěskem takových pacientek je vlastně nemožnost sexuálního života. Případně jedním z takových dalších komplikujících faktorů může být časté močení, pálení při močení jako důsledek ozáření močového měchýře nebo průjmovitá stolice jako důsledek zase ozáření konečníku. Co se týká kvality života po té chirurgické léčbě, je samozřejmě možné, že dojde k některým komplikacím, ať už časným nebo pozdním komplikacím po té chirurgické léčbě. K těm časným, k těm patří větší krevní ztráta, kterou je pak nutné hradit krevními převody, nebo může dojít k poranění močových cest, může dojít k poranění tlustého nebo tenkého střeva. K těm pozdním komplikacím patří tvorba takzvaných lymfocyst, což jsou vlastně jakési cysty neboli dutiny vyplněné lymfou v místě, kde byly odebrány lymfatické uzliny. Nejčastěji se tyto cysty tvoří v malé pánvi. Další možnou komplikací zase v souvislosti s odstraňováním těch lymfatických uzlin může být otok jedné nebo obou dolních končetin, zase v důsledku přerušení těch mízních cév, které odvádějí mízu z dolních končetin, a pokud dojde k přerušení těchto mízních cév, může dojít tedy k lymfedému neboli otoku těch dolních končetin.